Tiens, où t'es coche? Chochi? Teraz sa tam vykladí. Já jsem myslela, že ona. Čo? Že my budeme chodit a tak budu nahrávat, alebo čo, ona potřebuje být zaměstnaná volat, ona taky vidí, že my stojíme. Však, chod v lade. No ale však musí být iba hen tam, keď já půjdem sem, tak ona se za nami, víš? I can get him back into the argument. Yeah. Go. He's definitely just behind the leaves. You can see him kind of a busy horse. Bella. Bella. Nezajem.